Královou horou a černými lesy je stříbrná řeka a za ní kdesi stojí domek bez adresy a bez dechu. Bydlí v něm, nechci říkat víla, ale co na tom, i kdyby byla, před lidmi se trošku skryla a víme o ní hlavně z doslechu, že lidi rozumné blbnout nutí a není na ní nejmenší spolehnutí, co jí zrovna napadne, to udělá. Z puberťáků chlapi a z chlapů puberťáky, o ženských nemluvím, tam to platí taky, a urážlivá děl a hořko sladko kyselá. Genetičtí inženýři lámou dědí kód, po Praze se o nich šíří, že jezdí tramvaji, strkají hlavy pod vodovod a pak i oni nakonec podléhají. A holubici jim dál rostou křídla dravců, družstevním rolníkům touha mořeplavců a lásce té potvoře sebevědomí, že jednou bude vládnout světem, tedy i nám a po nás našim dětem, které na tom budou stejně špatně jako my. Když chlap s magoří láskou utíká za ním, platí z úroky a nepočítá staní, u ženských je to přímo námět na horor. Papuče letí pod pohovku, nákupní tašky padají na vozovku, ať si tramvaj zvoní, ať se zblásní semafor. Až vám ta potvora zastoupí cestu, sedněte na zadek a seďte jak z trestu, jen ať si táhne, jak to dělají vandráci. Láska se totiž, i když je prevít, nikomu dvakrát nemůže zjevit. Láska se totiž, i když je prevít, nevrací. A nesmí vám to nikdy přijít líto, kupte si auto a cucejte chyto. Odreagujte se psychicky, protože jestli byste na ní měli myslet, to radši vstaňte a jděte za ní i hned. Utíkejte, než vám zmizí